Krásný den, milí diváci. Vítám vás u dalšího dílu seriálu o bylinkách s bylinkářem Vláďou Vytázkem. Zdravíme. Já také zdravím z Litovle, přeji krásný letní den. Děkujeme. Vám v televizi a divákům. A ty máš pro nás nachystané bylinky, které můžeme sbírat v červenci a srpnu. Pokaž ano. Nám je. Tak, jdeme na to. Minule jsem slíbil, ještě nekvetla, tak mám tady jednu z úžasných léčivek a to je šanta kočičí citronová. Je to bylinka, která je podobná meduňce, liší se pouze tím, že listy jsou plstnatější a voní po citrónu. Trošku je problém přikoupit této rostlinky, že pod názvem šanta kočičí se prodávají modře kvetoucí šanty, jako je šanta skřížená, fazeniová, muzinová, racemoza, které sice voní kočkám, ale pro léčivé účinky se moc nepoužívají. Tady ta šanta kočičí citronová kvete vždycky bíle nebo slaboučce růžově a když si to byla nežádoucí přímě z meduňky, že vlastně se to občas zaměnilo, že to voní po citronu, tak jak ta meduňka, ale podle nejnovějších výzkumů tady ta šanta citronová je daleko léčivější než meduňka. S meduňkou se velmi dobře doplňuje a pomáhá ve formě nálevu nebo lihové tinktury proti depresím a při problémech se žaludkem psychického původu. Vhodná kombinace této šanty kočičí citronové je s meduňkou a s dobromyslí. Ne, bychom neměli zapomenout na nádhernou divíznu. Divizna malokvětá, co máme nyní v ruce, je taky léčivá, podobně jako divizna velkokvětá. Užívají se květy, květy ve formě nálevu, ve formě syrupu, pomáhají na kašel a na dýchací cesty. Divizna je jedna z mála bylinek, jejíž květy se dají sušit na slunci. Jinak ostatní bylinky, když sbíráme a sušíme, tak ve stínu. Slunko by je mohlo poškodit. Zde máme naši dobromysl obecnou. Je to bylinka na dobrou mysl. Pomáhá na deprese ve formě nálevu nebo ve formě lihové tinktury. Kromě toho, že pomáhá na deprese, tak pomáhá i na problémy se žaludkem. Dá se používat i jako koření, jako koření známější pod názvem oregano. Měli bychom používat naši dobromysl, která roste v naší přírodě, a ne nějaké prostě kultivary, které mají různě panašované listy, různou velikost. To se dá použít jako koření, ale pro léčení bych používal tu naši dobromysl. Z dalších léčivek, která upadla trošku v zapomnění, je bukvice lékařská. O jejíž velkém léčivém umění, co dokáže vše vyléčit, svědčí italské přísloví: prodej kabát, kup si bukvici. Bukvice se dá krásně pěstovat na zahrádce jako okrasná rostlina, ale najdeme ji i v přírodě na vlhkých loukách, které jsou trošku úrodnější a mají více živin. U bukvice se používají květy a listy ve formě nálevu nebo lihové tinktury jako antidepresivum. Prohlubují spánek, potom bukvice blahodárně působí na žaludek,
na ledviny, je to takové něžné pohlazení. A bukvice, přestože nějak výrazně nevoní, tak listy se přidávají do vonných bylinkových polštářků, které podporují usínání. Z dalších velmi hojně rostoucích rostlin, které lidi vytrhávají na svých zahrádkách a považují za obtížný plevel, tak je turanka kanadská. Turanka kanadská je nepůvodní druh, který u nás roste splaněle na zahrádkách, na polích velmi hojně. Je to rostlina nenáročná na živiny, vyroste téměř všude. Je to jednoletá rostlina, užívá se kvetoucí nať nebo samotné listy jako velice důkladný šetrný močopudný prostředek, takže pomáhá při zánětu ledvin, ledvinových kamenech. Dále pomáhá při revmatismu, kdy je zasolený organismus, kde popíjení tohoto čaje uvolňuje soli, které nás způsobují bolesti. Jinak turanka ve formě lihové tinktury pomáhá při bolestech, jako jsou neuralgie. A dále turanka kanadská pomáhá vnitřně léčit paradentózu, že působí vnitřně na okostici. Je to taková nenápadná, většina lidí to přehlíží, má drobné kvítečka, takový bělo-zelený. Další rostlina, která je nenáviděná a téměř proklínaná, je křídlatka japonská. Křídlatka japonská se používá, její nadzemní část je nejlepší prostředek proti plísním. Kdyby se používala postříky ve vinohradnictví, na polích, v sadovnictví, tak by se ušetřili miliony za chemické prostředky. Mám vyzkoušeno, křídlatka mi pomohla, když mé sazenice rajčat napadla plíseň. A mohu potvrdit, že je to nejúčinnější prostředek proti plísni. Ostatní přípravky, jako je Biol, Bioton, proti plísni také pomáhají. Problém je v tom, že když rostlina je napadená plísní, tak už to nepomůže. Když to křídlatka má takový zvláštní efekt, že vlastně ta část, která je napadena plísní, se jakoby zapouzdří a plíseň se znovu nerozšiřuje a vlastně vyrostou nové výhonky, které jsou zdravější. Při postříku na plísně používáme kvetoucí nať nebo listy ve formě odvaru a do tohoto odvaru po scezení přidáme pár kapek oleje, aby ten postřík, když by zapršelo následovně, z té rostliny nesjel. Hodně lidem to pomohlo zachránit i brambory proti plísni, bramborové a podobně. Jinak křídlatka velice účinně čistí půdu od škodlivin. V Německu ji používají, když vlastně nastala ropná havárie někde na pobřeží u moře, tak ta křídlatka dokáže zbavit půdu i ropy, těžkých kovů, vynikající na očistu. U nás se bere jako nežádoucí invazivní plevel a přitom kořen křídlatky, co mám ověřeno, tak je jeden z nejúčinnějších prostředků na boreliózu ve formě lihové tinktury, pomáhá při horečkách, dále pomáhá při rakovině. Je tam prostě spousta léčivých účinků a je škoda tuto rostlinu ničit. Kdybychom ho používali ve velkém, tak vlastně by nebyla ani přemnožená. Proti plísni
není lepší prostředek. Je vhodná i pro lidi. Pokud má někdo prostě plíseň na nohou, tak dokoupelí, nejenom pro rostliny. Další bylinka, která nyní kvete, je jeden z nejléčivějších svizelů. Je to žlutě kvetoucí svizel syřišťový. Dřív se používal na síření mléka, na srážení místo síry při výrobě síru. Ale my tady tu kvetoucí nať tohoto svizele používáme do ledvinových čajů, na záněty ledvin. Je to asi nejléčivější ze svizelů. Tady ten svizel, kromě toho, že pomáhá na záněty ledvin, tak pomáhá i při problémech s lymfou a při borelióze. Užívá se kvetoucí nať ve formě nálevu a nebo ve formě lihové tinktury. Když tomu přivoníme, tak krásně voní po medu. Roste na suchých místech. Další bylinka, žlutě kvetoucí, velmi hojná v naší přírodě, je komonice lékařská. Komonice lékařská, podobně jako mařínka voná, obsahuje kumarin, takže pomáhá na záněty žil, ředí krev a je to vlastně, má i účinky antidepresivní, užívá se do směsi, do čaju, na psychiku a na ředění krve. Podobně léčivé účinky má komonice bílá. Z dalších léčivek, rostoucí v naší přírodě, na vlhkých místech, tak je sadec konopáč. Tady ten sadec konopáč ve formě nálevu užívají se listy a květy nebo i ve formě lihové tinktury pomáhají při nachlazení, při horečkách, mají protirakovinové účinky a taky pomáhají posilovat imunitu člověka, podobně jako echinacea. Další úžasná léčivka, téměř zázračná, je lnice květel. Lnice květel pomáhá ve formě nálevu nebo lihové tinktury při problémech se slinivkou. Dále blahodárně působí na žaludek proti bolestem žaludku. Potom pomáhá i zevně ve formě mastiček a nebo ve formě obkladu, pomáhá při zánětu žil zevně, dále pomáhá při hemeroidech, při hojení ran. Je to velice dekorativní rostlinka, doporučuji pěstovat i na zahrádkách. Jejda, toto už se květy zavřely. Musím je otevřít. Je to rostlinka, která se sbírá ráno. A jejda, ona nechce se mnou mluvit, ta rostlinka, no. Užívá se kořen a květy. Je to kozí brada luční, která se sbírá ráno, neboť kolem poledne, jak je tady vidět, se květy zavírají. A kozí brada luční květy pomáhají na záněty ledvin. A kořen také pomáhá při zánětu ledvin a na ledvinové kameny a ten kořen se dá jíst jako zelenina. Příště budeme muset natočit brzo ráno, aby ty květy se nezavřely u těch rostlin, co kvetou brzo po ránu. Další léčivka, která nyní kvete, je nádherná čekanka obecná.
Čekánka obecná je velmi léčivá. Užívá se kořen. Kořen pomáhá při problémech se žaludkem, na játra, na slinivku. Z kořenu čekánky se vyrábí i káva cikorka. Jinak jako jaterní bylina se dají použít i květy ve formě nálevu. Nemusí být odvar jako kořen. Ten se užívá ve formě odvaru, prášku nebo lihové tinktury. A ty květy ještě pomáhají ve formě nálevu. Si jimi můžeme oplachovat oči při zánětu očí a únavě očí. Jinak kořen čekánky ještě pomáhá harmonizovat střeva při takzvané cestovní zácpě, kdy člověk vlastně má problémy se stolicí, ze změny místa pobytu. Jinak čekánka je i velice dekorativní. Líbí se mi, že kvete ve všech možných barvách. Světle modrá, tmavomodrá, fialová, a dokonce bílá a dokonce jsem viděl kvést i růžově. Další, ale taky květy už se zavřely. Žlutě kvetoucí je taky úžasná zelenina, taková divoká, a to je mléč rolní. A tam se užívají listy a je to výborná jaterní bylinka. Kvete žlutě, podle toho to poznáme, a roní bílé mléko. Na rozdíl od bodláku, bodláky kvetou do hněda nebo fialově. Dá se nejchutnější z mléču je mléč zeliny, který má užší listy. Doporučuji na zahrádkách nevytrhávat, nevyhazovat, ale prostě jíst. Když už jsme u těch pcháčů, tak toto je nejrozšířenější pcháč oset. Nazývá se synonymum rolní. A u toho pcháče osetu se používají květy ve formě nálevu nebo lihové tinktury na posílení imunity a mají protirakovinové účinky a pomáhají i zevně na vlastně kožní problémy. Je to nejhojnější ze všech pcháčů, takzvaných bodláků. Teďka vezmeme něco ze zahrádky. Hodně lidí pěstuje na svých zahrádkách jako okrasnou po feniklu nebo po anýzu léčivku, která se nazývá Agastache svraskalá. Tato Agastache užívají se květy a listy ve formě nálevu nebo lihové tinktury, pomáhají na kašel, na dýchací cesty a dále pomáhají při problémech na bolesti žaludku. Je to velice dekorativní léčivka, akorát jedinou nevýhodou je, že je krátkokvětá, že musíme na zahrádce nechat místo, aby se nám mohla vysemenit, že se dožívá pouze 3 let, není dlouhověká, ale je velice medonosná, jedna z nejlepších bylinek pro včelky. No, nesmím zapomenout na léčivku, která se pěstuje jako okrasná, a to je lichořeřišnice větší. Lichořeřišnice větší je úžasná. Je to antibiotikum na streptokoky, stafilokoky. V žaludku dokáže zlikvidovat helikobakter pyroli, který způsobuje žaludeční vředy, a v ledvinách Escherichia coli, který způsobuje záněty ledvin. Má velmi silné léčivé účinky. Dá se jíst jako zelenina. Velice chutná. Trošku pokřenu,
A potom tady ta lichořežišnice ve formě lihové tinktury pomáhá vlastně jako silné antibiotikum. Ve formě lihové tinktury se většinou doporučují nezdravé semena, ale mám zkušenosti, že léčivé jsou listy a květy. Vlastně je léčivá celá rostlina. Nejenom prostě nezdravé semínka ve formě tinktury, jak doporučuje oficiální medicína, semínka si radši schováme na výsev na příští rok a použijeme květy i listy. Je to antibiotikum trošku silnější, takže při nějakým běžným nachlazení spíš použijeme diviznu nebo prostě sléz a tady to si necháme, když už máme horečku a nějakou, jak kdyby už těžší nachlazení. Tak. Z dalších léčivek, která se velmi hojně pěstuje na zahrádkách, je izoblékařský. Izoblékařský používáme kvetoucí nať ve formě nálevu a nebo ve formě lihové tinktury. Izoblékařský pomáhá na kašel, na dýchací problémy a dále velice významně pomáhá na žaludek, že usnadňuje, ulehčuje zažívání, proto se používá i jako koření pod maso. Jinak izoblékařský nemusí kvést jenom modře, ale občas se stane, že vykvete růžově i bílé. Poznáme to podle vůně. Všechny tři druhy izopu jsou léčivé. Další, co se pěstuje jako okrasný keř na zahrádkách, tak je mochna křovitá. Mochna křovitá, žlutě kvetoucí. Máme kultivary, které vlastně kvetou i bílé, růžově, ale prostě léčivá je tady ta původní mochna křovitá, která pochází z Kurilských ostrovů. V Rusku se prodává pod názvem kurilský čaj. A tady ta mochna, květy a nedřevnaté výhonky pomáhají na streptokoky, stafilokoky ve formě nálevu nebo lihové tinktury a dále pomáhají při zánětu ledvin a také pomáhají dětem proti strachu při pomočování. Takže velice vhodný do urologických čajů pro děti. Pěstuje se na zahrádkách a kvete velice dlouho. A doporučuji žlutě kvetoucí s malými květy. Další okrasná rostlina, která je takový, jak kdyby zvonek, ale zvonek to není, je platykodon velkokvětý. Platykodon velkokvětý lidé mají jako okrasnou rostlinu na svých zahrádkách. Dá se koupit jako okrasná téměř v každém květinářství. Má i barvy bílé, růžové. A tady ten platykodon, kořen ve formě odvaru nebo lihové tinktury, používá to hlavně tradiční čínská medicína, pomáhá na nachlazení. Je to dlouhověká rostlina i velice dekorativní. Z dalších léčivek, která se pěstuje pro svou vůni, nádherně voní po citrónu, je dekorativní na zahrádkách, tak je Pignanthenum virginské. Užívají se květy a listy ve formě nálevu
a nebo ve formě lihové tinktury. Tato léčivka pochází ze Severní Ameriky a v místě původu se nazývá horský čaj. Roste zřejmě na horách a léčivě pomáhá na nachlazení, na horečky, dále pomáhá na sklidnění žaludku. Další léčivka, která se pěstuje na zahrádkách jako skalnička, tak je šišák bajkalský. Šišák bajkalský je krátkověká trvalka, velmi léčivý je kořen. Kořen se užívá ve formě odvaru nebo lihové tinktury jako jedna z nejlepších bylinek na snížení vysokého krevního tlaku. Dále pomáhá při rakovině žaludku a je velmi tonizující rostlina, patří mezi adaptogeny, takže pomáhá kořen tohoto šišáku velmi navyšovat fyzickou a psychickou odolnost člověka proti negativním vnějším vlivům. Další léčivka. Jedna z nejlepších na žaludek je ožanka kalamandra. Ožanka kalamandra je příjemně vonící rostlinka rostoucí na vápencových skalách, na suchých místech. A o ožance kalamandře se povídá, že pomáhá tam, kde jsou problémy se žaludkem, o nich si lékaři nevědí rady. No, příklad, sníme kus masa, zapijeme to studenou vodou, začne bolet žaludek. Co následuje? Jdeme na gastroskopii, strčí nám šlauch do krku, do žaludku, nenajde se Helicobacter pyroli, tak doktor napíše, že tam nic nenašel a občas se stává, že napíše psychiatrické vyšetření. A ta ožanka pomáhá i na žaludek psychického původu a užívá se ve formě odvaru a nebo ve formě prášku. A ten žaludek velice sklidní a zharmonizuje. Sníží překyselení žaludku. Jinak v jižní Evropě se z tady z té ožanky dělá přímo elixír na žaludek. Vezme se buď čerstvá nať s divokou mátou, která se podrtí na kašičku, přidá se do medu a zalije se rakitnaja lozovaja. U nás se dá použít šlihovice. A tady tu kašičku prostě dáme do chladničky a používáme, když je problém se žaludkem, tak nalačno po mokalžičkách. Jinak ožanka kalamandra ve formě lihové tinktury je velice výrazné antibiotikum na streptokoky, stafilokoky, uplavicu a dokáže vyléčit i listerii. Akorát u té ožanky by se neměla užívat delší dobu, že to bylinka silněji působící, takže jako preventivně ji používat nebudeme, pouze jenom když máme zdravotní problémy. Jinak problém s ožankou kalamandrou je, když ji budeme chtít si zakoupit v zahradnictví, tak pod názvem ožanka kalamandra se prodává ožanka skřížená, která má růžovější květy a listy jsou lesklé a používá se jako okrasná rostlina v zahradní architektuře. Je to Teutricum lucidris,
když to ožánku a kalamandra prostě se prodává ta prava jenom ve specializovaných zahradnictvích, jako je Planta Naturalis Markvartice u Sobotky u Českého ráje. A velice je dekorativní jako skalnička, je stále zelená. Problém je v tom, že nemá ráda příliš úrodnou půdu, když je tam přebytek dusíku, tak tady ta ožanka vymrzá. Je lepší prostě tak, jak v přírodě roste, vápnitá, písčitá, jílovitá půda s co nejmenším počtem živin. Další léčivka, která v naší přírodě roste vzácně. Ona více roste ve Středomoří a je to marulka šantovitá. Někdy se nazývá marulka šanta. A tady ta marulka ze všech marulek v naší přírodě voní nejsilněji. A tady ta marulka pomáhá ve formě nálevu na dýchací problémy a na problémy se žaludkem. A je vynikající jako koření, se dá používat. U nás není příliš hojná, ale hojně se pěstuje i na zahrádkách jako voňavá, okrasná, medonosná rostlina. Z dalších léčivek, která má trošku jak kdyby lepivé květy a je velice dekorativní na zahrádce, je to zaplevanka, která je spíš známější pod názvem Grindelie. Toto je zaplevanka rozkladitá a užívají se květy ve formě nálevu, ale já většinou používám, že ty květy jsou takový lepivý a velice špatně se to suší, tak ji používám ve formě lihové tinktury na kašel, na dýchací cesty. Jinak šťáva tady z té grindelie pomáhá při popálení škumpou, kopřivama a podobně, dokáže ochladit kůži proti spáleninám. Je velice dekorativní, na zahrádkách se dost často pěstuje, aniž by lidé věděli její léčivé účinky. A pozná se, že květy jsou lepivé. Z dalších léčivek je jeden z nejkrásnějších čistců. Je to čistec bahení. Čistec bahení roste velice hojně na polích a také na zamokřených loukách. A nadzemní část pomáhá na horečky ve formě nálevu a při problémech se žaludkem. Jinak tady ten čistec bahení má velice chutné lísky, které se dají jíst podobně jako pěstovaný čistec sajbolcův. Nádhera. Z dalších léčivek, který je velice hojný, je hadinec obecný. Tento hadinec obecný, on je trošku pichlavý, takže buďte opatrní při sběru. Je to jednoletá léčivka. Užívá se kvetoucí nať ve formě nálevu nebo ve formě mastiček při kožních problémech, zánětech kůže a podobně. A ve formě odvaru, ale užívá se pouze krátkodobě,
pomáhá při těch nejtěžších průjmech, při uplavici. Ale prostě jenom pár hrnků čaje a dost. Nepoužívat dlouhodobě, poněvadž obsahuje hodně pyrolizidových alkaloidů, které by mohly poškodit játra. Takže vnitřně krátkodobě, zevně i delší dobu. Tak. Z dalších okrasných léčivek pěstovaných na zahrádkách v různých barvách je sporiš šipovitý. Sporiš šipovitý pochází ze Severní Ameriky. Užívá se kvetoucí nať, to znamená listy a květy, jako antidepresivum. A potom je to vynikající gynekologická bylina pro ženy v kombinaci prostě s kontryhelem. Je to vyšší dekorativní rostlina, velmi hojně pěstovaná na našich zahrádkách. Tak, co tady ještě máme? Jo, ještě tady máme. Začíná kvést, Toten krvavec. U toho Totenu krvavce se užívá kořen ve formě odvaru při bolestech žaludku, při průjmech a při vnitřním krvácení. Ale mám zprávy o tom od léčitelů, že v Rusku se u toho totému krvavce používá i nadzemní část ve formě odvaru při bolestech žaludku, při průjmech a ve formě lihové tinktury, jak nadzemní část, tak i kořen pomáhá na krohnovu nemoc střev. No, neměl bych zapomenout, velice známá bylina je měsíček lékařský. Je to bylina velice vhodná jako jaterní, žaludeční, hojivá, uklidňující ve formě mastiček, obkladu a podobně. A květy se dají jíst a používat jako náhrada šafránu na jídlo. Takže více jsem toho nestihnul nazbírat. Já myslím, že se toho stihnul hodně. Moc, moc děkujeme za krásný a přínosný rozhovor. A budeme se na vás moc těšit u dalšího dílu seriálu o bylinkách. Děkujeme. Já se taky budu těšit a přeji všem, ať vás všechny provází léčivá příroda, která je nepostradatelná. Děkujeme. Těším se na viděnou příště.